Takže zdravím všechny, já jsem Týpek, se vítám vás u dalšího videa. Určitě se teďkom viděl na internetu, že je v trendu, že lidi rozbalují ty nedoručené zásilky, co se ztratili nebo co je lidi nevyzvedli. Tak jsem si řekl, že půjdu s dobou a koupil jsem si to taky. Koupil jsem si balení 10 nedoručených zásilek, nedoručený nebo ztracený, co všechno tam bude, uvidím. Takže půjdu na to, půjdu to rozbalovat. Jsem strašně natěšený, jsem úplně zvědavý, co to bude, jo. Jako co jsem koukal na ty videa, tak jako popravdě lidi tam rozbalovali úplně totální kraviny, jo. Takže bojím se, no třeba tam najdu něco jako lepšího a budu to pak moc prodat, že jo? A vyplatí se ta koupě, no. Tady mám velký balení, to by mělo být 10 malých zásilek. Tak. Je to jako malinko zavání. Tak. Tak to všechno vytáhnu. Co to je tady, tyhle? Co to je? Tady jenom kus papíru nějakýho. To je prostě jenom papír nějaký. Co to je tohleto? Mělo by tady toho být 10, psali. Já se bojím, že mě taky trošku mohl někdo trošku, jako, trošku podvést a mohl tam zabalit nějaký kraviny sám, jo, to je taky možné. To je taky nějaký papír jenom, co to je. No vidím, třeba se mi z toho něco bude hodit, no. Jestli to je schválně 10, jo, 1, 2, 3, 10. Jo, přepočítal jsem z toho opravdu toho 10, jak tam psali, takže jdu na to. Budu to rozbalovat těch podle mě nejhorších, od těch nejmenších po ty největší, jo. Nejmenší je tady tohle, jo. To je úplně takhle jako tenký, snad to nic není, ne, to bude nějaká totální kravina, ne, si někdo objednal čtvrtku, ne, já nevím, jako, ale já si na to asi radši vezmu nůž. Tak, jsem si přinesl nůž, kuchyňský nůž, a půjdeme na to, no, rozbalím, tady jsou nějaký adresy na tom, tyjo, ale ono to je, oni to přelepili nějak, oni to nějak přelepili, že to nebylo doručený a nedá se to nějak rozluštit z toho, no. Takže já se bojím, abych neponičil, tam byla určitě ta drahá věc nějaká, že jo. Se bojím, abych to trošku jako neponičil. A se tam takhle malinko naříznu. A už to rozbalíme. Ty, to smrdí v tom. Ježiši, ne. Lidi. To jsou nálepky. To je všechno. OK. Kdo si objedná tohle? Co, to si koupíte v každém druhém papírnictví za 5 korun, tady to. To jsou nějaký prostě takový, jestli to chápu, nějaký takový nálepky na sklo, jak si můžete lepit. To ono ne. Koukej, to je tak prostě nějaký takovýhle malinký nálepky, jo. No a to je teda dobrá kravina, no. Tak z první zásilky nejsem vůbec nadšenej, no, ale tak třeba to bude něco lepšího. Ale tady to je asi ta nejmenší, no, tady vypadá, že to je trošku tvrdší. Tady to, vezmeme tady to. Nějaká folie, tady to je úplně stržený, ta adresa, kam to bylo, tady je další adresa, kam to bylo doručený. Nevím, no to je nějaký idealitelný, ne, ty černý fitel, tyjo, jsem zvědav, co v tom bude, no. Hele, to už vypadá trošku nadějně, víš, tady to. To vypadá něco, to vypadá, že bude nějaký povlečení, kde mohlo být, ne? Tak to je. Jo, to je malý to je takovej malý nějaký ubrus, nebo co to je. Nevím, tyjo, co si můžu pověsit na zek, ne? Nebo co s tím mám dělat? Asi nějaký malý ubrus, no, to je nějaký malinký stoleček. A jo, to bych mohl využít, já tady mám takový malý stoleček, na který si to můžu hodit tady vedle. Jo, to vypadá dobře, ne? Vidíte, tady pěkný. To využiju tohle, no, super. Takže z druhé zásilky taky nejsem moc nadšený, jdeme dál. No, tady nějaká trubička, něco takovýho, si necháme na pozdějiš. Tady taky v nějakým černým balení, to rozbalíme. Je to něco pro holčičky, je to teplišáček, je, koukejte lidi, teplišáček, je. Řekněte, kdo si to, to je od někud z Číny, to je z Číny od někud, koukejte, jsou nějaký čínský nápisy, jsou tam. To je reálně od někud z Číny, no. Čínská hračička malinká. Pěkný, tak to mám dárek pro přítelkyni. Tak uříznu tu cedulku. Jo, to dám takhle přítelkyni a ona se to může pověsit takhle na klíče. A bude nadšená, no, z toho. Jo, pěkný. Takže jdeme dál. Co to je tohleto? Takhle zabalený malinko. Co to je malinký, tyjo, co v tom cítím? Co to je? Jestli to dobře chápu, tak tady to je takový to, že si někam můžete přiháknout. Tady na to dáte nějakou další věc, můžete jako, nevím, no, že se to takhle někam třeba přicvaknete na tričko nebo někam,
tak na to si dáte nějaký klíč nebo čip, takhle to odemknete a stáhnete to a vysílám to dál, asi pravděpodobně toto něco takového bude, no. Tak já si nějak moc nevyužiju. Jdeme na další, rozbaluju to od těch nejmenších po ty největší, tady to je taky něco. Ale jsou tady jako nějaký adresy, no, ty já tu... nevím, no. Rozbalím to. Ježišmarja. To smrdí, tyjo, co to je tohleto? To jsou zase nějaký nálepky malý papírový. Jaký průhledný, jaký nálepky zase. Já nevím, jako. Co to je, jako reálně, jako u tohohle netuším, co by to mohlo být, tyjo. Můžete napsat do komentářů, jestli někdo jako tušíte, co by to mohlo být za blbost. Jdu dál. Já se jako nejvíce jako lidi těším na tenhle balíček, tady to je trošku něco trošku tvrdšího v tomhle balíčku, tak na to se těším, opak ještě na tohle se těším nejvíc. Tak tady máme další, hele, tady už to je trošku tvrdší v tomhle balíčku, hele. By to podle hmatu mohlo, nevím, co by to mohlo být, to rozbalit. Jo, to je nějaká, počkejte to, co se bude něco, hele, to bude něco, co asi nějaký na vodu, ne, co na umyvadlo nebo na sprchu, něco takovýho, ne. Tady máte takový to kolečko těsnící. Jo, to je do toho, do kuchyně na dřez. Na dřez nebo na umyvadlo něco, no, takovýho. Jako vy vidíte, asi pravděpodobně takhle našroubujete, jo. Máte tu těsnící gumu, když to našroubujete na to, jo, takhle vám tady tudy teče voda, jo. Si do kuchyně nebo do koupelny na to. Něco takovýho, no. Tak to taky nevyužiju. Tak, teď půjdeme tady na ten. Vlastně cítím něco měkčího, tam zase cítím v tom. To rozbalíme, uvidíme. Zase nějaký plišáček. Nebo ne? Kdybych tam rozbalil třeba kokaj, nebo něco takovýho, tyjo, to by bylo pořádný matroš. Jo, to má takhle zip, takhle ukážte. Jo, to je oblečení pro děťátko. To je pro miminka oblečení. Je, to je tričko pro miminko, vidíte. Je, a děťátko nemám. Ty, vidíte, tak to se budu muset s přítelkyní snažit, aby jsme to využili, tohleto. Jo, to se nějak, co, no to asi bude zčinit kuky, teď jsem to rozbalil, teď se to páře tady. Už se to páře, no. Je kvalitní. Kvalitní matroš, no. To smrdí malinko, ale jo, fakt je to z Číny, jo, vodníku, to jsou nějaký, že oni to můžou být balíky z celého světa, jo. A oni si, jako oni si takhle, oni si hodně lidi objednávají z Číny kraviny nějaký, no, seženou levně, jo, že tady vidíte, tady máte ty věci nějaký různý, všechno tam je napsáno v čínštině, jo, těch čínských znacích, jo, obleček pro miminko, no. Tak, a jdeme dál, no, takže, teďkom asi tady z těch dvou jsou poslední dva, co mi tady zbývají, si vezmu první tady ten. Slyším, že v tom něco jako lítá, no, tak uvidíme, to rozbalíme. Polystyrén, ne, snad si nikdo neobjednal tu z polystyrénu, ne. A něco v tom lítalo, to nemůže být. Takhle, to, jo takhle, to je krabička, takhle to otevřu tu krabičku, wow. WTF? Reálně, co to je? Jo, to je nějaký kryt na mobil, asi tady to, že jo, to bude asi nějaký kryt na mobil, ne, asi na foťáky nebo co, tady to, pravděpodobně, jestli to dobře chápu, nebo nevím, asi vypadá to tak, no. Ještě k tomu tady jsou něco zajímavějšího, ještě větší kravina než tohle, to nevyužiju, no, tady to, a ještě nějaký takový sáčky k tomu, jestli tam není něco, nějaký prášek na čištění asi nebo něco v tom bude, no. Jo, to jsou tady nějaký čistící to. No, jsou asi nějaký papírky na čištění, nebo co to je, nevím. Tak, a jdeme na poslední, na nějakou tuhle tubu. No, tak jsem zvědav, co v tom bude. V tom podle mě bude balící papír. Co to je? Zmuchlaný celý to je, co to je? Bude celý zmuchlaný. Hele, to by mohl být nějaký, a jo, to bude nějaký plakát. To je zmuchlaný celý.
Víte? Yeah. Tak to si na zek nenalepím. Hm? Super, no, takže reálně asi nejlepší věc. Čekal jsem, že bych tam mohl rozbalit nějaký lepší věci a trošku mohl bych to pak někde prodat, ale tak nepoštěstilo se. Nejlepší věc, co jsem asi reálně rozbalil, tak je tu ten plyšáček, ten je asi nejlepší věc. A na druhém místě je asi tady to, no. To je asi na druhém místě. A pak na třetím je asi ten, to oblečení pro to, no. Pro miminko, no. Tak, takže tak, no, žádný extra věci jsem nerozbalil, další zásilky už si kupovat nebudu. Doufám, že se vám video líbilo, určitě zanechte like, pište, jestli jste si taky objednávali nějaký nedoručený zásilky, můžete mi napsat, co jste rozbalili vy, tak se mějte a čau. Stop, ještě nejsme u konce, tak jsem se vrhl na střih videa, uklízím to tady trošku a zjistil jsem, že jsem jeden balíček zapomněl rozbalit. Tak trošku jsem jako byl zklamaný z toho, tak třeba tohle mě potěší. O, tak to vypadá trošku zajímavě, již tady to. Brčka. Tam se jmenuje takhle plastový brčka. Tady jsou nějaký... Já už asi tuším, co to všechno bude tady to. Jo, to jsou nějaký kelímky na nějakou party pro děti. Já musím říct, že to strašně smrdí, tyjo. Fuj. Jo, takhle máte kelímek a tady to si takhle asi sestavíte. Já se to pokusím nějak sestavit. Jestli to nějak pochopím. Takhle to mám nějak sestavený. Takhle si do toho dáte asi brčko. Jo, nech mám to nějak tak jako takhle, jo, v tom máte ten kelímek, takhle to brčko, no to mám nějak tady. Takhle si pak pijete. Pro dětičky na party. Tak teď jsme opravdu na konci videa. Opravdu úžasný věci jsem rozbalil, lidi. Tak se mějte a čau.